Zdravím vás, dámy a pánové, já jsem Mafián Channel a vítám vás u videa, ve kterém si ukážeme všechny zajímavosti ve hře Mafia 2. Předem budu rád za každý like, odběr či sdílení a teď jdeme konečně na video. A začneme tam, kde začíná samotná Mafie 2, a to kapitolou první s názvem Domovina. Když je tato kapitola celkem dost krátká, tak ní přesto najdeme nějaké ty zajímavosti. Třeba když máme za úkol hodit do okna granát a místo toho do okna začneme střílet, tak se v katce něco následuje, stejně objeví granát. Další se objeví doslova za rohem, a to u schodiště, kde můžeme vidět desku, na které jsou napsány jména některých vývojářů Mafie 2. Poslední věc, asi o které vím, je když přijede Don Calo, protože to je jediný moment ve hře, kde se objeví nějaká reálná postava. Quello lo conoscete? Lo conoscono tutti. Don Calo è un uomo d'onore. È lo stupido trucco degli americani, non ditemi che gli credete. No, è davvero Don Calo. Ogni tanto dovresti ascoltare i consigli di noi altri del posto. Ci rendiamo. Sapete che potete fidarvi di me. Che ne dite, eh? Don Calo, hlava siciliana. Tenkrát se vzdala celá vojenská posádka. Proč? Protože jim to řekl. Teď se přesuneme do následující kapitoly, která se jmenuje Domov sladký domov. Tam jich máme spoustu, třeba na jiném startu. Můžeme vidět běžet psa, co se v samotné hře nějak nevyužil na rozdíl od prvního dílu. Tato kapitola byla celkem hodně dobře propracovaná, a tak v ní najdeme spoustu odkazů na nedodělanost hry. A nebo také velké množství rozhovorů. Je to... Jen na jedno, pak se vrátíme. Zapomeňte na to vidra! Nikam nepůjde! Jedno blbý pivo, ženská bláznivá. To říkali posledně a pak se vrátil domů ve 3 ráno. Smrděl džinem a parfémem nějaké cizí ženské. Hej, Georgie, no tak. Přece nebudeš poslouchat všechno, co ti stará přikáže, ne? George nikam nepůjde. A teď zmizte! Ta bláznivá ženská drží George pěkně pod krkem, co? Zbude víc piva pro nás, ne? Jdeme! V této kapitole můžeme vidět například kadeřnictví, co mělo být využito hlavně v multiplayeru, nebo jeden ze způsobů dopravy, a to taxi. Dále třeba při přestřelce z bombery, když máme ukrást auto, můžeme uslyšet známou hlášku z filmu Pulp Fiction, a to tvá prdel pozná středověk. Teď se dostáváme k mé méně oblíbené kapitole Nepřítel státu. A abych předešel některým komentářům, tak chci říct, že Maria Anjelo nemá nic společného s Tomým Angelem z prvního dílu. A její jméno je jen trochu podobné a nemá tedy nic společného. Dále, když se dostaneme do úřadu, tak abychom si ulehčili trable s policií a hlídači, můžeme zajít do sklepa a vypnout alarm. V předchozí kapitole bylo celkem dost zajímavých rozhovorů. V této jich také pár nalezneme, a to mezi strážci na již zmíněném úřadu. Tohle jsem už v nějakém tom videu zmiňoval, a je to to, že když máme zadané rozvážit po benzínka v Empire Bay lístky na benzín a nestihneme časový limit, tak si nic nestane a můžeme pokračovat v příběhu dále. Takže pro ty, co nechcou rozvážet, stačí zajít pro něco do ledničky a počkat, až časový limit vyprší. V nadcházející kapitole nemáme skoro nic, jenom můžeme v domě vidět z okna psa, co štěká po dvou bezdomovcích. A pokud se zaměříme i na povrch kolem bezdomovců, tak si můžeme všimnout toho, že venku je sněhu požehnaně, za to na dvoře, kde je pes s bezdomovci, není ani jedna sněhová vločka. Tuto věcičku můžeme zahlédnout v každé kapitole, ale zmínit to u Murphyho zákonu je asi nejlepší, protože se nachází hned vedle obchodního centra, kde se odehrává část této mise. A to nápis Illusion, který má sloužit jako odkaz na studio Illusion Softworks, co Mafia 2 dělalo. Jinak dále o žádné zajímavosti v této kapitole nevím.
Potom tu máme kapitolu Pila, kde nás čekají hned dvě zajímavosti po tom, co opustíme Joe v domov. A to, že místo toho, abychom se s masňákem porvali a dali mu co proto, po něj můžeme jednoduše vystřelit a ušetřit si tak čas. Také můžeme zabít Joeovu holku, nebo jak řekl Vito, spíše jednu z nich. A to tak, že prostřelíme a nádrž auta, u kterého právě je. Pak tu máme jednu ve Freddyho baru, v kacéně a má to být odkaz na hlášku z Mafie 1, kterou řekne Joe, když začne řeč o Harrym. Dokážete sehnat cokoliv, od špuntovky po bazuku. Je jedno, co bude štít, jestli špuntovku nebo kanon. Vincent to sežene. A u Harryho chvíli zůstaneme. A to proto, že když pak k němu dojedeme, pro zbraň, pro kterou nás poslal Henry, tak tam můžeme vidět dveře, co nejdou otevřít. Což není nic zase tak zajímavého, jenže za těmito dveřmi měla být původně střelnice a pomocí nějakých těch modifikací se do ní můžeme dostat. Další zajímavost jsem zmiňoval celkem nedávno, v jednom videu. A to tu, že když musíme odnést peníze na splacení dluhu Francesce a místo toho peníze nějakým způsobem utratíme a potom přijedeme k již zmíněné Francesce, tak dostaneme úkol, že máme vykrádat obchody nebo vozit auta na bruského šrotiště. Přestože se mise dobře strávený čas odehrává pouze ve vězení, tak v ní můžeme taky něco naleznout. Třeba celkem dobrý počet zajímavých rozhovorů, nebo když do vězení přijedeme, tak můžeme vidět za plotem postavu Vinnyho, který se objevil v pozdější kapitole Schody do nebe, kdy jsme se dozvěděli pravdu o Vitově otci. Samozřejmě se nejspíše jedná o schodu modelů postav, ale i přesto se nevylučuje to, že je to celkem zajímavé. Také se ve vězení setkáme s dvěmi nejvyužitými zbraněmi, a to obuškem. Ten najdeme v rukou bachařů a párkrát s ním i pořádně dostaneme, a pak nůž, ten se objeví v souboji s Brianem O'Neillem. A právě s tímto nožem ho Vito Scaletta zabije a naštěstí pro něj nikdo nic nezjistí. Potom co přijedeme z vězení, nás mnoho zajímavostí v 7. kapitole bohužel nečeká. Jenom odkaz na realitní kancelář, co se ve hře měla nacházet. Protože prohlídku našeho nového bytu nám zařídil Richard Beck, což je majitel realitní kanceláře, přes kterou jsme si mohli kupovat domy, jak v příběhu, tak i v multiplayeru, anebo skrytá v kacena v domě Vitové matky s Ericem. Říkala, že hniješ v. Už mě pustili. A ty seš? Manžel Francesky, Erik. Tvoje ségra tady není. Asi šla nakupovat. Řeknu jí, že jsi tady byl. Naschle. Já. Kdyby si ten chlap nevzal moji sestru. Po této na easter eggy a podobné věcičky nezáživné misi se podíváme do kapitoly Divočáci. Ní můžeme najít ten zajímavý rozhovor, co bude mít celkem krutý konec. Myslím ten mezi dvěma bezdomovci těsně předtím, než přijdou masňáci. Hej Vito, podáš mi ten karton modrejch? Moje kuřelka, je pryč. Ty jsi vypil, Randolfa. Podej mi ten karton modrejch. Cože? Nic takovýho jsem neudělal. Ty mi vždycky vypiješ moji kuřelku. Už mi to leze. Hej Vito, podáš mi ten karton modrejch? Já jsem to vypil, ale ty jsi to vypil dřív než já. Ty hořelo. Proto tě bolí. Hej Vito, podáš mi ten karton modrejch? Jen jsem si hlupnul, ty jsi pil zbytek, já to moc dobře vím. Podej mi ten karton modrejch. Když jako část oplaty za zapálený nákladák rozstříme masňákům jejich bar, kde se scházeli, můžeme si všimnout, že tento bar se jmenuje naprosto stejně jak jedno auto v Mafii 1, a to Crazy Horse. Ještě před přestřelkou s masňáky má Joe se Stevem v ruce baseballovou pálku, což je také jedna ze zbraní, co se ve hře nevyužila. A také hned potom je jeden odkaz na jednu misi z Mafie 1, radši si zvykej, kdy jsme na chuligány v autoservisu šli s baseballovými pálkami a pak se ukázalo, že mají i zbraně. Vůbec tato kapitola mi hodně připomíná misi radši si zvykej.
A poslední, co zmíním v této kapitole, je to, když odvezeme auto, co patřilo masťákům Derekovi, do doku, tak to poukazuje na to, že jsme měli pro Dereka dělat různé vedlejší mise, stejně třeba jako pro Bruskyho nebo Bruna. V kapitole Drsňák a účetní se toho moc nenachází. Když teda nepočítám klasicky plno rozhovorů, kterých je v této kapitole celkem dost, se v ní nachází třeba i pes, co už, jak jsem říkal, se ve hře nevyužil. Možná si říkáte, že se celkem využil, protože jsem ho v tomto videu zmínil už snad třikrát. Ale ve hře měl být původně útulek, který ve hře zůstal a ve kterém jsme si nejspíše mohli koupit psa, a ten měl sloužit možná i jako nějaká ochrana a také na vydělávání peněz pomocí psích závodů, co ve hře také bohužel nebyly. Desátá, jedna z mých nejoblíbenějších kapitol, toho má naštěstí o něco více jak předchozí devátá kapitola. Třeba opět jako snad v každé části hry plno rozhovorů, hlavně mezi Asiaty v dole v hotelu nebo vtipy Alberta Clementeho, ale teď už k jinému soudku zajímavostí, než jsou různé dialogy. Když vyjedeme z přízemí výtahem do patra, kde máme uklidit krev po jednom muži, můžeme slyšet soundtrack z Mafie 1 na klavír. Jako další, když vyjdeme schody na střechu, řekne Joe, že zbraň, co drží v ruce, tedy Colt 1911 s upraveným zásobníkem, jsou na světě jenom dva kousky, ale pokud půjdeme do obchodu se zbraněmi, je jich tam rozhodně víc než jenom dvě. Následující příběhové kapitole je jako první narážka na první díl. Když jedeme s Henrym v autě, řekne, že je z toho víc peněz, než kdyby dělal taxikáře. Což odkazuje na hlavního hrdinu předchozího dílu Tommyho Angela. Pravdu řekl? Ani ne. Tohle jsem já. Tohle umím dobře. Jasně. A je z toho i víc peněz, než kdyby dělal taxikáře. Po příjezdu do Eleova domů máme několik možností, jak se zachovat. Buď si vybrat místo, kde se schovat, což vám neradím, koupelnu, anebo utéct. A v této kapitole je ještě jedna zmínka o Mafii jedničce. Když odjíždíme z Lém na nádraží, tak řekne, že nasedne na vlak do Lost Heaven, což je město, kde se odehrává Mafie jednička. Co uděláme teď? Já zmizím a nechám věci běžet svou cestou. Sednu si na první vlak do Lost Heaven, zavolám pár lidem, pořeším si své věci a pak vyrazím na letiště a zmizím do teplých krajin. V tomto videu už jsem mnohokrát mluvil o rozhovorech, protože ty se nachází snad v každé kapitole a právě v této se nejvíce nacházejí v bytě, kde zmlátíme Erika. V kapitole 12. moc o ničem nevím, jen o tom, že tam můžeme vidět močícího Číňana nebo takový buk s kufříkem, že v cutscéně odnáší kufřík Joe a pak potom, co vidíme od Wonga, tak ho buď nemá nikdo, nebo ho má úplně někdo jiný. Kapitole Odejít od draka bohužel o ničem nevím, nebo jsem si na nic nemohl vzpomenout a proto se vyhneme na schody do nebe. Za to v této kapitole je celkem hodně zajímavostí. Hned na jejím začátku toho najdeme celkem dost. Třeba když si přiladíme rádio, můžeme slyšet songy z Mafie 1, nebo ještě předtím, než vlezeme do auta, tak můžeme udělat celkem bordel po městě, protože v tu dobu nefunguje policejní hlídka a jediné, co vám tuto svobodu může zkazit, jsou ostatní gangstři. Pak tu máme další narážku na Mafii 1 a to zabití Tommyho Angela. Ano? Pan Salieri posílá svý pozdrav. Teď už se ale trochu posuneme od začátku kapitoly do přestřelky v docích, ve které když už máme jít do haly za Derekem, jdeme svým autem do vody a garážové dveře se zavřou a můžeme jít přes kancelář a přes ní je to pak mnohem lehčí, jak přes ty velké garážové dveře. A poslední zajímavost této kapitoly je, když musíme sehnat peníze pro Bruna, tak máme na výběr buď vykrádat obchody nebo odvážet Bruskymu auto na šrotiště. Samozřejmě můžeme tyto dvě věci zkombinovat. Ale pokud byste se soustředili spíše na ty auta, tak naše rotiště je jedno auto, co můžeme slisovat. Ono se pak za chvíli spawne na stejném místě, jak bylo. A můžeme to pak takto opakovat a získat tak bezpečně bez otravování policie peníze pro Bruna. A teď poslední příběhová kapitola Per Aspera ad Astra. I hned potom, co vylezeme z auta, kde je Leo Galante a Panchu, můžeme tyto dvě postavy zastřelit. A i tak se objeví na konci hry. Další zajímavost je budova Planetária, ta je udělaná podle reálné observatoře, která se nachází v Los Angeles ve Spojených státech.
A to by bylo nejspíše z příběhové části všechno. A teď jdeme na zajímavosti, co můžeme naleznout po celou dobu hry. Určitě znáte zvuk města. Prostě jsem tam nějaká ta siréna, zvuk dopravních prostředků a spoustu dalších věcí. A právě tento zvuk byl v Mafii 2 naprosto stejný jako v Mafii 1. Nejlépe je to slyšet v nějakém domě. Pokud po nás půjde policie a my si stoupneme na střechu auta, nemůže nám dát pokutu nebo nás zatknout. V rádiích různých kapitolách záleží po jaké události, můžeme slyšet například o výbuchu hotelu, zabitím Henryho, v Lincolnově parku a mnoho dalších událostí, ve kterých jsme měli nějakým způsobem prsty. A také hlavně v zimním období, když je ještě druhá světová válka, různé věci, co se doopravdy staly během války. To stejně platí o prodejcích novin, co vyřvávají různé informace, co se udály. Když se v Mafii 2 na rozdíl od Mafie 1 neobjevilo žádné dítě nebo mimino, přesto ho můžeme slyšet brečet někde v dálce. Ve hře se nám může stát, i přesto, že nemůžeme v interiérech používat zbraně, stát to, že nějakým způsobem dostaneme dovnitř budovy nějakou zbraň a můžeme to tam pak pěkně rozstřílet. Další zajímavost, co dnes řeknu, je ta, že ve hře s pomocí stuntu můžeme dostat na nepřístupné lokace, na které bychom se pěšky dostat nemohli. Dále nedaleko dérokových doků můžeme chodit po neviditelné stříčce, na kterou se dostaneme tak, že vylezeme na nějaké větší auto. Podobně se můžeme dostat i k nápisu Hillwood a do ocelárny. A to by bylo pro tohle video vše. Já vám děkuji za zhlédnutí a budu se na vás těšit u dalšího videa.